Oh, o último está ganho. Za Josefa Krakovského z Kolovra roku 1775, roku 1853 dal zřídit Hanuš Kolovrat ve východní části zámku kapli svatého Ondřeje. A v roce 1873 byl celý zámek přestavěn do dnešní podoby Eduardem Palfim z Erdédu. V roku 1918 koupil hradišťské panství hronovský továrník Adolf Klikar, který ho držel až do roku 1945. Poté přes 50 let sloužil zámek zemědělskému školství. Zámek obklopuje anglický park. O němž zakladatel muzea František Rauchar knize Blovice a zámek Hradiště píše: park, ač není rozsáhlý, svou romantickou polohou, rozmanitostí rostlinstva, upravenými cestami, vodními toky, tvoří úchvatný obraz přírodní krásy. Dnešní podoba parku vznikla v roce
1873. Naše muzeum získalo zámek, včetně zámeckého parku, v polovině roku 2000 a v roce 2001 na základě řádně schválené projektové dokumentace byla započata celková rekonstrukce interiéru zámku od suterénu až po druhé nadpodlaží. V celkové hodnotě 15 milionů korun. Finanční prostředky jsme získali od okresního úřadu Plzeňi, ministerstva financí a ministerstva kultury a něco málo z vlastních zdrojů. To, co jsme vybudovali, byla zrušena stará kotelna na pevná paliva a vybudována plynová, včetně přípojky a rozvodů, zdravotní instalace, opravy a nátěry oken, dveří, stěny, nově zaskleny a zřízeny arkády, nová elektroinstalace, rozvod vody, opraveny omítky, repase zábradlí a další práce. Byly vybudovány kanceláře, odborné pracovny, knihovna, studovna, depozitární prostory a výstavní místnosti. Dokonce se nám podařilo restaurovat i kazetový strop z jedné z místností. Za pomoci sponzorů jsme zakoupili osvětlovací tělesa do celého zámku. To, že se nám podařila první etapa rekonstrukce v termínu dokončit, patří poděkování firmě Pegisan, panu Láskovi elektromontáže Jaro, dobrému stavebnímu dozoru, výborné spolupráci s památkovým ústavem v Plzni, okresním úřadem Plzeňi a všech pracovníků, kteří se na této stavbě podíleli. Poděkování patří městu Hlovice za finanční dar v částce 40 000 korun a za pomoc při údržbě zámeckého parku firmě Zeten, Leko, Klumčanským keramickým závodům, panu Pondělíkovi dvorec, firmě Expo Partners, především panu Miroslavu Sýkorovi, který nám pomohl přístupnit zámek, panu Láskovi, Bečvářovi, paní Bláhové, Prokopcové, Jindrové za darované květiny, panu Karlu Sladkýmu za pomoc při instalaci výstavy. Podařilo se nám zpřístupnit též informační středisko, na které se po stránce architektonické podílel pan Horák Duchoň, výtvarné Karel Sladký a scenaristické doktor Zeman za spolupráce pracovníků muzea. Poděkování patří též našim hasičům, kteří zde vyčistili nám veškeré prostory, aby jsme to tady měli co nejhezčí. Podařilo se nám zprovoznit první etapu rekonstrukce objektu a pokud se nám podaří získat další finanční prostředky, chtěli bychom pokračovat v opravě, a to vnějšího pláště objektu, chtěli bychom opravit střechu, položit novou dlažbu na nádvoří, restaurovat kapli a věnovat se zámeckému parku. A nyní mi dovolte, abych předala slovo panu starostovi města Hlovic Janu Poruškovi. Dovolte mi jen pár slov. Kdo chce vidět, tak vidí, že za 12 let se ve městě Hlovicích hodně udělalo. Kdo to vidět nechce, tak to nikdy neuvidí. A ten dnešní den je takový, že je tady další etapa, něco pěkného se v Hlovicích podařilo. Já bych sem snad se pozastavil u posledních 1,5 nebo 1 roku a 2 měsíců, kdy jsem na radnici, protože to je období, který si dovolím skutečně nějakým způsobem hodnotit a chtěl bych k tomu říct pár slov. Já si vzpomínám, když jsem byl zvolen starostou, tak ke mně přistoupil pan bývalý starosta Kratochvíl a řekl: Honzo, stačí, když se tě podaří získat malý okres do Hlovic a víc se nemusí udělat. Já jsem tenkrát odpověděl, to bylo málo. Chci říct, že okres malý třetí stupeň v Hlovicích bude a to byla týmová práce, to nebyla jenom moje zásluha, to byla práce celého týmu lidí, poslanců, politiků, jiných lidí, že to takhle dopadlo. Dneska to máme, tady pan přednosta, který by mohl vyprávět o tom, co nás čeká s malým okresem v následujících měsících. Bude to vypadat tak, že prakticky nebude u nás existovat dovolená, zaměstnanci nebudou mít dovolenou žádnou mezi Vánocem a Silvestrem, tak aby co nejlépe jsme ty věci přebrali a pan přednosta by vám mohl říct, co to bude, o čem my sami možná ještě ani nevíme. Dál, co se ve městě podařilo, bylo to, že
z mého hlediska zastupitelstvo ve městě dneska pracuje naprosto kolektivně, bez ohledu na to, kdo je kdo, kdo je z jaké politické strany, anebo tak. To je pro město velice významné a taky ty výsledky jsou vidět. Další věc, která se podařila, je to, že město se podařilo zviditelnit před okolím. Dneska k nám jezdí skutečně spousta návštěv, píše se o nás, ví se o nás široko daleko. Dneska, když se tady otevíralo muzeum v 11 hodin, bylo tady 5 poslanců, přestože 14 dní po volbách, 5 poslanců přijelo do Blubic, pan přednosta přijel s obrovským týmem pracovníků z okresního úřadu a já bych chtěl se s vámi zeptat pana přednosti, jestli ví, kolik nám byl v Blubicích. Za tu dobu celé době funkce. Já vám to povím, jste dneska po 25. Já jsem to zaznamenal, co to po 25. Byl jste tady předevčírem, jste tady dneska a v pondělí v 11 hodin máme svůj nějaké jednání na radnici. Já jenom chci připomenout, že to v minulosti skutečně nevěvalo. Bývalý přednost, nevím proč, Blubice měl. Chci na to dokumentovat, že to je všechno jenom po prospěchu města, tím, že město je známý, že se ve městě daří, tak pak podle to taky všechno vypadá. A já doufám, že to bude dál pokračovat, ať po volbách už tady bude kdokoliv, ale že všichni si je třeba, aby si vždycky uvědomovali, že jenom ve spolupráci, bez emocí a tak dále, je to ku prospěchu města a ne jinak. A já už to bych nebudu zdržovat, pan přednost tam něco řekne a vy určitě jste zvědaví na tu pěknou vernisáž, která dneska je tady připravena právě místním umělcům v Blubicích. Děkuji vám za pozornost. A prosím o pár slov pana přednostu. Vážené dámy, vážení páni, milé děti, já bych také pár slov za okresní úřad Plzeň-Jih. Já vám přeju, protože toto zařízení, kulturní zařízení, máme jenom jedno, jako okresní úřad zřizujeme. Já vám přeji, aby toto zařízení, které jsme začali opravovat, které je, dá se říct, na půli cesty, aby vám tady sloužilo. Aby se to stalo takovým stánkem, kam budete rádi chodit, aby sloužil návštěvníkům, který tady zjistí nové skutečnosti, budou sem rádi chodit a budou rádi chodit i do zahrady pro pohodu a klid. Přeju také dál, protože toto zařízení budeme předávat na kraj, přeju, aby na kraji našli dostatek lidí, které toto zařízení, které u vás v Blubicích stojí, aby dostali takovou podporu, jakou se dostalo u nás na okrese a mohli pokračovat v dalších dílech, jak už paní ředitelka říkala, ať je to se střechou, ať je to s rekonstrukcí kaple a dalšími věcmi. Já bych chtěl na závěr poděkovat pracovníkům muzea, protože oni teď ke konci nemohli vykonávat až tak tu práci, kterou by měli vykonávat, stali se z nich uklízečky, přenašečky všeho možného a tak dále, protože dobře víte, že muzeum sídlilo asi 200 metrů tady odsud. A já jim přeju, já jim děkuju za to, co udělali tady pro muzeum a přeju jim, ať se jim tady moc a moc líbí. Také bych chtěl poděkovat pracovníkům z okresního úřadu, kteří společně s pracovníky muzea tady na tom pracovali a chtěl bych vyzdvihnout dobrou spolupráci s městem a já doufám, že i potom budete od příštího roku mít tady muzeum dobrou spolupráci s krajem. Takže ať se vám tady líbí, ať se sem rádi vracíte, ať tady máte každou chvíli nové výstavy, tak dále. Když jsme se rozhodli přístupnit část zámku veřejnosti v rámci zámeckých slavností, rozhodli jsme se pro výstavu našich blubických umělců. Neb naše město patří určitě mezi jedno z mála, co do počtu obyvatel, které se může pochlubit s takovým počtem umělecky nadaných lidí, jako jsou právě Blubice. A tak mi dovolte, abych mezi námi přivítala všechny vystavující. A zároveň vám je v krátkosti i představila. Profesor Milan Kůža. Narodil se v Plzni, rodina bydlela v Blubicích do roku 1945, kdy se odstěhovala do Mariánských Lázní. Otec Karel Knížák učil zde na měšťanské škole a věnoval se též malování. Milan Knížák je malířem, sochařem, hudebníkem a sběratelem loutek. Vydal několik desítek knih, katalogů, publikací a několik gramofonových desek.
V roce 1998 dokončil doktorantské studium na Akademii výtvarných umění. Uspořádal cirka 100 samostatných výstav a zúčastnil se na stovek společných výstav též po celém světě. V současné době je generálním ředitelem Národní galerie v Praze. Dnešního dne se bohužel nemohl osobně zúčastnit, tak mám od něho aspoň vyřídit vám všem pozdrav. Jiří Sýkora, výtvarník, který už od útlého mládí věnuje se kreslení a tato láska mu zůstala po celý život. Jeho ruku vedli malíři jako Jaroslav Šafara a Bohumil Krs. Uspořádal řadu výstav nejen u nás v muzeu, ale i v městském kulturním zařízení, vystavoval i v zahraničí. Jeho obrazy většinou zachycují přírodu, kterou nesmírně miluje ve všech ročních obdobích. Jan Sýkora, rodák z Blovic, rád kreslil a tato láska mu, stejně jako Jiřímu, zůstala po celý život. Ve svých 22 letech namaloval obraz Blovic, který se nachází ve sbírkách muzea a je obdivován mnoha návštěvníky. Po maturitě nastoupil vojenskou službu v Písku a město Písek a celé jižní Čechy ho natolik okouzlili, že zůstal natrvalo. Uspořádal řadu výstav, společných i autorských, vystavoval i u nás muzeu. Svá díla má mnoha státek v Evropě a v zámoří. Milan Navrátil, fotograf, rodák blovický. Povídat o fotografiích Milana Navrátila by bylo na dlouhou dobu. Neb Milana Navrátila všichni známe jako vynikajícího fotografa. Pokračovatele díla Františka Navrátila. Známe ho jako vynikajícího hudebníka, zpěváka, ale nevíme, že jeho koníčkem je i malování. Jarmila Dindová. Objevila svůj talent výtvarný už v době svých studií na středním odborném učilišti, kde studovala obor klenoty, a tak později stačilo, aby se jí do ruky dostalo řezbářské náčiní. Svoje výtvarné cítění přenáší především do šperku ze dřeva. Účastnila se řady výstav, naposled vystavovala se svým manželem v našem muzeu. Václav Dinda se v počátcích své tvorby zaměřoval především na dřevořezbu a pak v dřevořezbě začal malovat obrazy. Zkoušel různé techniky a dopracoval se sám svojí trpělivostí a láskou ke zcela avantgardní technologii nanášení oleje, a to ne na tradiční plátno, ale na sololi. V malířské tvorbě ho vábí proměny ročního období svým nekonečným kouzlem, vodní hlubiny či jen váška nad vodou. Z jeho obrazu dýchá klid, ale i stes a nostalgie. Markéta Supíková, dcera pana Milana Navrátila, již v dětství projevovala výtvarné sklony jako profesionální fotografka. Je profesionální fotografkou, avšak nespokojila se jen s fotografováním, pouští se do vyřezávání do dřeva, maluje, ilustruje dětské knihy, omalovánky pro děti, kreslí náměty na pohlednice k Vánocům a k Velikonocům. Z obrázku Markéty Supíkové na nás dýchne něha, klid a jistota. Magdalena Chodorová. V roce 1994 nastoupila ke studiu na soukromé mistrovské škole uměleckého designu v Praze, a to do ateliéru krajky a výšivky. V roce 1995 získala certifikát lířská krajka na Akademii krásných umění v Antwerpách. Také vystavovala u nás v muzeu, je to vnučka paní Žaludové. Vlasta Kozáková, blovická rodačka, která už na základní škole měla potřebu tvořit a měla to štěstí, že zde působila sokařka Mirka Nová, která ji přivedla k výtvarné práci, jak modelářské, tak k výrobě keramiky vůbec. Alois Fugler žil v Blovicích od roku 1954. Jeho koníčkem je fotografování. Základy získal pod vedením Miroslava Sýkory a pana Dvořáka. Navštěvoval fotokroužek v Plzni a věnoval se soukromému studiu kresby a výtvarné estetiky u magistra Karla Siky. Ve své tvorbě se zaměřuje především na zachycení měnící se tváře přírody. Emil Sýkora,
rodák z Blovy. Vystudoval 4letou fotografickou školu v Prostějově, zúčastnil se celé řady celostátních výstav a jeho práce byly postoupeny na výstavy mezinárodní. Miluje náš kraj, probouzující se přírodu, mraky nad Zelenou horou, rybníky, s láskou fotografuje památky našeho regionu. Miroslav Čadek, profesor na Blovickém gymnáziu. Věnuje se fotografování. Jeho doménou je detailní a nevšední záběr rostlin a květin. Člověk, který se umí nejen dívat, ale i čekat na správný okamžik, a proto jeho snímky jsou doslova živé, například ranní rosa na listu růže, pestíky plné pilu otevírající se na slunci, tak lze charakterizovat tvorbu Miroslava Čadka. Uspořádal řadu samostatných výstav, vystavoval i v našem muzeu. Václav Rupert. Doménou pana Ruperta je především plátová zbroj, kterou vyrábí z milimetrového plechu různými postupy a jsou to všechny součásti brnění. Kromě toho vyrábí také chladné zbraně, drobné užitkové předměty, například svícny. Své práce vystavoval již dvakrát Příbrami na výstavě zaměřené na práce blatnéřů pod názvem Nože. Jaroslava Zemanová. Od studií pracuje jako učitelka výtvarné výchovy. Ve své výtvarné tvorbě se zaměřuje na zátiší s květinami a ráda se vydává za náměty do přírody. Jako techniku nejraději používá olej a pastel. Karel Sladký. Karel Sladký není rodákem z Blovic, ale působil tak dlouho v Blovicích, že byl také svými díly zařazen mezi naše umělce. Pracoval jako výtvarník reklamního podniku Merkur. Výtvarně zpracoval expozice v našem muzeu v domě zakladatel muzea Františka Raušara a nyní po výtvarné stránce zpracovává nově připravované expozice zde na zámku. Nejmladší z vystavujících je Kateřina Kautská. Po absolvování gymnázia navštěvovala certifikační studium malby na soukromé umělecké škole designu v Praze. V roce 1998 absolvovala vyšší odbornou školu grafickou v Praze, obor grafický design a realizace tiskovin se zaměřením na knižní grafiku. Její pradědeček Josef Matějka byl akademický malíř. V současné době pracuje jako výtvarnice v oboru interiérový design a návrhářství. Děkuji všem vystavujícím, kteří se zúčastnili tak nádherné akce, která nese název Blovičtí umělci se představují. Chtěla bych vám všem poděkovat, jednak vystavujícím a jednak všem za návštěvu, že jste se v tak hojném počtě zúčastnili dnešního slavnostního dne. Я сам не знаю, что это за слова.
Thank you.